jo. Anu voda, já jsem Elvina a Smoulinka. Budeme se ustát celou noc. Do prdele, Caverns of Time. Ej, Purple Parlor. Smoulinka. Já to konečně jsem se sbíral všechny karty. Kavalinka. Do prdele, ty vole, to se nedá Já poslouchat. Smoulinka, ty tatka Smoulan. Ty vole, nahrávej to někdo, ty vole. To mi nikdo neusvěří, ty. Ty krávo. Hej, to bude prdele, až to půjde na YouTube. Kurva, já jsem se zabil, já jsem skočil z Dalaranu z té věže. Jsi v Dalaranu? Jo. To dělá? Já tam mám ten teleport, vole, já tam mám domov, vole. A já Jo, kurva nevím, jak počkej, za toho Alíka nebo co? za toho horďáka. A jaký máš level? Co? 34. A jméno? Lososek. To si můžeš přejmenovat? Jo, když si objíš postavu. Jak to, že jsi to přejmenoval? To si byl odstranil. Jo. Cože? Heriere, nechceš jít na Minecraft? Pojď na Minecraft! Pojď na Minecraft! Pojď na Minecraft! Vor, nedeš jinam, ty vole. Asi jo. Pojďte na Minecraft! To nedá. Na Minecraft! Ale to nevole, já jsem si vybral Už všichni odešli, už všichni odešli. Marine! Tak už jsem toho slyšel spousta a tohle ještě ne. Marine! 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 No a ty kámoš měl to dost podobný hlas, to je takové. Taky dělal hrozně vysoký, jako je. Marine! A jo. Marine, pojďte na Minecraft! Marine, pojďte na Ježišmarja, Minecraft! nesípe. Marine! Jo, jdu na Minecraft. Ty vole. Heriere, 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 nastartuj server! Počkej, mám mokrý holuby. Heriere, nastartuj Minecraft! Ale a s Aldorama a s Krajerama v šatrahu můžu mít potom lepší než to mám teďka? To je unfriendly. Já to bych si chtěl, Jo. ty vole, píča, hej. Se Skylerama a s Eldorama můžeš dělat Exalty, to bude v klidu. Ne, nemůžeš! Nebo takové, ono je Jak to to spíš děláš, tak, tak že No, že my děláš zatím s je- jedním jenom. Zatím tam nemám žádný quest, že jo? Tak To se musíš naučit, já ti potom tam nemůžu budu poradit, mít, až já ti jakože nemůžu říct udělám přímo nějaký, že jo? Někde. Jakým ti to nepůjde? Hele, Ringu, Borine! To je. Emblem of Heroism se dá předávat. Ne. Taková rychlá mutace. Ale ty, měl jsem kámoše a ten, pamatujete si jak měl pazvuk, tyjo, Goblin Jo. z toho, se Spidermana. Jo. Tak tohle úplně přesně zvládl udělat, prostě takový ten smích. To Hele, Goblina. to dají- To se dá vzít Emblem of Heroism. To je z Dungu, že jo, z Hero. Jo. Jo, Z HCček. A dá se to předávat, nebo to je Hoři, teda Soulbound? hoři. Popej, Soulbound. nastartuj ten. Všechny emblemy jsou soulbound. Co je na piču? Maria, pojďte na to a řekněte k Serodovi. Co od něj něco chtěl. Asi už ne.
Já jsem Jupi, a Teďka našel porty Smolinka. do Silver Moonu. Já jsem Fredka Smolinka. Ty jsi možná tak Fredka mrtka. Ježišmarja, pustíte Minecraft. Minecraft will running for 2 minutes. Let's go to Thailand. Smolinka se dá udělat. Víš, jak mluvíš? Jako Tristana. Jako Tristana. Fire! Up to 3, 4, up to 3, Já snad odejdu. Fire! Nehráme, víš mi to. Kolik je hodin? Tam není to schazovat do... 6, Přesně. přesně. Ready? Steam! Zase si půjdu zaběhat, ty vole. Už mu z nás taky jebe, že bude běhat. Mu hrabe furt, ale nejenom. Rere spustil. No, z vás, ale. Furt, ale pořád z vás. Aim! Fire! Up to 3, 4, up to 3, 4! Popis, Řekni, že pouštěj, se ty vole. divíš, ty vole. Počkej, ale to, bratr měl to, já už vím, kde jsem to slyšel. Bratr měl Růstu s ním video. Aim! Fire! To vám pošlu. Uh, Počkej, já zkusím sehnat bratra, jestli už je doma. bráško, bratříčku! Teďka, tata. Už jsem se vrátil ze záchodu. Up to 3, 4, up to 3, 4, ready? Aim! Fire! I will fuck you, baby. I must fuck you. Ah. You are fucking asshole! I want it. I want it now. Zdravíčko. Hey, Apple! What? Hey, Já Apple! si What? přised Nice! Ale popij. Mluv normálně, chvilku. Ta Monča. Když si zasedneš koule. Ale já něco pošlu video, tyjo. A to je úplně to samé, co jste dělali teď tady, tyjo. Hrozně podobný. Tak čekej, já to jenom stoupnu. Smolinka se s tebou loučí. Tada!